Je to malé SUV Peugeot 2008, je to vlastně v dieslu, je to čtyřválec, jedna pětka, 100 koní výkon. Máme vlastně to vozidlo pro žáky, vybírali jsme to podle ceny samozřejmě, podle užitnosti a hlavně odlišnosti od ostatních vozidel. A snažíme se vybírat vždycky tak, aby jsme měli více druhů vozidel tady v autoškole, aby byl rozmanitý ten park, aby si mohli vybrat ti žáci, kteří třeba jezdí nebo mají už řidičský průkaz a potřebují se zdokonalit v té jízdě, tak podobné vozidlo, které mají doma. Jinak, co se týče autoškoly jako takové, tak určitě naše autoškola se liší zázemím, které máme. Máme tady teda velké prostory, učebny dvě vybavené, samozřejmě počítačovou technikou, promítáním a odlišujeme se, si myslím, od ostatních autoškol tady v Hradci tím, že učíme vlastně teorii a přednášíme to v kurzu, což mnozí berou jako nevýhodu, ale všem vysvětluju, že je to výhoda, protože pokud budu jezdit bez teorie, pouze jezdit a žáci se budou učit z testů jenom na internetu, tak potom místo, abych prakticky cvičil v autě jízdu a ten žák si procvičoval ty úkony a naučil se vlastně motoriku, tak neustále stojím a vysvětluju, jak to s tou křižovatkou má být, co ta značka znamená a tak dále. A tak dále. Takže já to beru jako výhodu a pořád držíme tuhle tradici, která vlastně tady je.